Takže čau lidi, vítám vás u nového videa, dneska jsme na závodech, teď to tu zahřívám, je brutální mokro, nevím jaké to bude, jako, nevím, nějak se necítím, na motorce mám teďka udělaný píst, mám to sotva zajeté, tak to nebudu nějak moc zkoušet, já se budu snažit aspoň, a snad to bude dobrá, no. Kurva, no. Nerozježděnej, vole. Stračky, vole. Mm-hmm.
byla na piču. To je pičo. Kurva. Píčo, to jsou sračky, vole. Kurva. Thank you.
prostě. Tak, tu vleva. Ne, dobré. Jsou všechny na piču, vole. Ne. Kurva. Thank you.
píkl, to je rozbité. Nemám kryt, tak to asi nemám být. Nesnáším úplně. Thank you.
Kurwa.